Ve čtvrtek v Sedlčanech za velkého zájmu diváků zahájil svou výstavu známý fotograf Jan Saudek. Naše televize byla u toho. Obrovskému zájmu veřejnosti se těšilo v Sedlčanech zahájení výstavy fotografií Jana Saudka s názvem Podoby krásy. Na vernisáž se vypravilo ve čtvrtek 6. října v podvečer do Městského muzea tolik lidí, že ve výstavní síni nebylo takřka k hnutí. Nejznámější český fotograf byl vtipný, galantní, neúnavně podepisoval fotografie svým příznivcům, neodmítl ani žádosti o osobní věnování a nechal se s faninkami fotit i ve vřelejším obětí. A co o sobě prozradil naší televizi? Ano, já jsem Středočech a přes Sedlčany jsem z Knína projížděl na Budějice. Čili byl jsem tady mnohokrát. Obdivuju, ale občas jsem se zdržel tak jenom na kávu nebo na něco podobného. A je to krásné město a jsem šťastný, že tady můžu chvíli existovat. Jak vás stále ty děvčata obletujou? Nepřekvapuje vás to, že jste stále obklopen takovými krásnými děvčaty? Překvapuje, je v tom trochu nekrofilie, víte, že oni vidí, jak už jsem schátralý, tak se chtějí podívat, jak to jednou bude vypadat s jejich partnerama, až taky se stárnu. A já si myslím, že je tady spoustu adeptek, který by se rádi nechali vyfotit třeba. Fotografujete ještě? Ne, nefotografuju. Já teď amatérsky maluju. Děkuji. Není zač. Amatérsky maluju a jde to docela na odbyt. Já myslím, že to lidi kupují ze soucitu. Co máte rád mít, kromě žen? No, určitě dobrý jídlo a pití, ale... Jedno čínské přísloví je, dobré jídlo a dobré pití jsou tři nejlepší věci na světě. A to přeju našim čtenářům a divákům užívat v plné míře. Hlavně to nejmenované. No, jo. Já mám teda, mě je 70 a mám taky rád ženy ještě. To teda. Život v 70 začíná, říkal Arnoš Lustig, že život začíná v 70. Tak já začínám, tak jo. Tak já vám moc krát děkuju a přijdu vám do hodně úspěchů v tom malování. Blahopřeju, děkuju, to potřebuji taky, platím alimenty. Paní komisařko, jaký na vás udělal pan Soudek dojem? Tak určitě dobrý, jeho dílo se mi líbí, takže jsem se přišla podívat i do Sedlčan na jeho výstavu, ale už jsem byla dřív třeba v Praze. Stala byste mu modelem? Tak to bych se asi styděla. No, pan Saudek mě zaujal hlavně svojí tvorbou neobvyklých fotografií, unikátností, jedinečností a myslím si, že to je fotograf, který ještě v našich zemích není dostatečně doceněn. Jste takový zajímavý typ také. Byla byste ochotná stát panu mistrovi modelem? No, to je podnět k zamyšlení. Nejvíce mě zaujaly fotografie spojený s dětma, s ty ruce na mužovi těle vzadu a miminko, který chová dítě. Muž, který chová dítě. Děkuji. Velmi krásný. Tak my se nacházíme v Městském muzeu v Sedlčanech. Naše muzeum nabízí návštěvníkům spoustu zajímavých záležitostí nebo vžití. Jednou z těchto věcí je třeba v současnosti výstava fotografií fotografa Jana Saudka. Ta výstava je zajímavá tím, že vlastně tam, když to člověk projde, tak si uvědomí i takové ty vztahy, náležitosti, které vlastně ten fotograf, respektive tvůrce Jan Saudek, kolem, když ty fotografie tvořil a fotografoval ty dámy nebo respektive ty subjekty, musel zažívat a prožívat. Myslím si, že to je rozhodně taková jako zajímavá věc, kterou by, nebo výstava, kterou by mohl návštěvník u nás vidět. Ta výstava, jak si ta účast na té vernisáži předčila trošku i mé očekávání, čekal jsem tak zhruba nějakých 70-80 lidí, já myslím, že přešlo přes 100 lidí, s bídou se sem vešli, je to bez jaksi nadsázky jedna z nejnavštěvovanějších vernisáží. Nicméně zpátky k věci, k otázce. Tu výstavu zde u nás v Sedlčanech můžou návštěvníci zhlédnout do 20. listopadu. Jaký máte plány do budoucna s touto místností, s touto vernisáží nebo galerií s nadsázkou do budoucna? Takhle v tomto výstavním prostoru my děláme zhruba nějakých 7-8 výstav ročně. A každá výstava je limitovaná na těch nějakých 6 týdnů, výjimkou jsou ty letní výstavy, které trvají déle, takže teď už se nám vlastně po uplynutí této výstavy to překlene do toho předvánočního adventního období, kdy samozřejmě to téma je dané. Ale já bych tady chtěl mít jednu zajímavou věc. My tady vlastně chceme připomenout významného rodáka ze Sedlčanska,
kterým je polní maršál Radecký. A k tomu polnímu maršálu Radeckému nejenom jsme dělali v létě výstavu, ale my mu chceme, nebo budeme odhalovat pamětní desku, kterou budeme odhalovat na budově muzea v sobotu 5. listopadu. Takže my tady nějakým způsobem takhle fungujeme, i připomínáme si významné osobnosti a tak.